výhru soutěže. Škoda VIP jízdy na dnešní utkání reprezentace do Brna vyhrál náš kamarád, rodinný přítel Sisel, za což mu velice děkujeme. No, na zápas Česko-Finsko se těšíme velice. My jsme hokejoví fanoušci docela skalní. Jednak se díváme na každý hokej v televizi, to je vždycky všechno stranou. A hlavně chodíme na zápasy v Hradecké Slavii v Třebiči, kde máme odchozeno už přes 600 utkání. Předem bych chtěl ale poděkovat celému organizačnímu týmu Škoda VIP jízdy za zprostředkování superového zážitku. I když jsme prohráli, hokej byl super a věřím, že vyhrajeme. Češi, do toho!